Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Plujeme proti. A hned na úvod mám pro vás článek ze Spojených států amerických. Tak poslouchejte a opět si můžete dávat dohromady, že ty metody a techniky utlačování lidí a pořádání převratů a podobně jsou stále stejné. Předvolební nocí. Příprava převratu? Očekávejte násilí, je to přece normální. Bažiny si napsali příručku, už se tím ani netají. Zvládne někdo čelit vzpouře? Času je málo. Bude volba Trumpa trestným činem? Chris Farrell přináší zprávu o tom, jak se americký Deep State připravuje na povolební chaos v USA, který má za účel smést Trumpa z povrchu zemského bez ohledu na výsledky hlasování. Jak může člověk zajistit, aby byli jeho političtí spojenci ideologicky sladění a přesně věděli, jak narušit prezidentské volby a jak přimět v uvozovkách novináře ve sdělovacích prostředcích a žvanili na sociálních médiích k tomu, aby podporovali plánovaný celostátní revoluční rozvrat? Jednoduše, stačí vydat zprávu s názvem Jak zabránit narušení prezidentských voleb. V rámci jedné z největších veřejných dezinformačních kampaní v americké historii vydala levice a její spojenci z řad Never Trumper, čili Trumpa nikdy. V srpnu 2020 22-stránkovou zprávu v uvozovkách válečných her, což je jejich vlastní název, obsahující 4 scénáře povolební krize. Za prvé, rozhodné vítězství Trumpa. Za druhé, rozhodné vítězství Bidena. Za třetí, těsné vítězství Bidena. Za čtvrté, delší období povolební nejistoty. Všechny 4 scénáře TIP, což znamená Transition Integrity Project, a je to vlastně bojové označení toho plánu. Takže všechny 4 scénáře TIP vedou k pouličnímu násilí a politickému patu. Podtitulek Spiknutí bažin. Mezi organizátory a vedoucí členy TIP patří profesorka práv Georgetownské univerzity Rosa Brooks, Neil Gilman z v uvozovkách nezávislého kalifornského Berggruen Institute a John Podesta, dlouholetá převodová páka politické dynastie Clintonových. Mezi nominálně republikánské členy skupiny patří bývalý předseda republikánského celostátního výboru Michael Steele, novinář David Frum a významný neokonzervativní komentátor Bill Crystal. Tady to mimochodem, vážení přátelé, svědčí o tom, co občas se snažím vysvětlit nebo upřesnit, a sice, že ve Spojených státech amerických nejsou dvě skupiny ve smyslu demokraté a republikáni, ale probíhá tam boj mezi jinými skupinami, americkými státními elitami a globálními elitami nebo globálním prediktorem s tím, že kádry jak jedněch, tak druhých jsou jak v demokratické straně, tak i u republikánů, ale zase s tím, že u republikánů je více lidí, kteří pracují pro globální elity, a u demokratů více lidí, kteří pracují pro americké státní elity. Tak proto se může klidně stát, že takovýto scénář vydají lidé, z nichž polovina je u demokratů a polovina u republikánů, protože zkrátka a dobře i v republikánské straně se vyskytují lidé, kteří slouží bažinám.
Pokračujeme. Zveřejnění zprávy TIP je součástí strategie informační války, která má revoluční politické cíle. Tato strategie je propracovaná a mnohostranná. Dokument TIP mimo jiné, a teď bude několik bodů, sjednocuje narativy ve zpravodajství médií a sociálních médií. Dále racionalizuje v uvozovkách nekonvenční strategie pro vytváření maximálního zmatku a nepokojů po v uvozovkách nepříznivých volebních výsledcích. Dále připisuje prezidentu Trumpovi a lidem, kteří jej volí, nezákonné a trestné jednání. Dále kooptuje již i tak politicky solidární federální byrokracii ve Washingtonu DC, aby podpořila strategii TIP z ústředí každého oddělení a agentury výkonné moci. A dále spoléhá, v závorce správně, na nízkou informovanost a zanedbatelnou odezvu politické pravice proti programu TIP. Je možné, že vedení americké levice spolu se svými Never Trumper, čili Trumpa nikdy, spojenci, samo sebe přesvědčuje k obhajobě a podpoře pouličního násilí v reakci na výsledek prezidentské volby? Odpověď je ano. Podtitulek: Dokonalá organizace. V úvodním odstavci své v uvozovkách nadstranické zprávy TIP uvádí: podle nás budou listopadové volby s vysokou pravděpodobností provázeny chaotickou právní a politickou situací, zvláště když se TIP podaří uskutečnit své politické cíle. Alternativa k jednomu ze scénářů válečných her vyústila v to, že se TIPS 3 zasazovali o odtržení Washingtonu, Oregonu a Kalifornie. Ztratila snad demokratická strana svůj smysl pro historickou ironii? Odtržení kvůli volbám? Už zase? Tam se někdo snaží ty spojené státy úplně nejen přeformátovat, ale prostě rozdělit, rozkouskovat. Největší ironií zprávy TIP je všudy přítomné používání v uvozovkách projekce při formování různých tvrzení proti prezidentovi Trumpovi a jeho podporovatelům jako prostředku k ospravedlnění v uvozovkách neregulérních plánů levice na narušení volebního procesu. Projekce jako politický trik není ničím novým. Americká levice se ji nikdy neobtěžovala skrývat nebo maskovat, ani jí nepřipadalo žádoucí, aby to dělala. Skrytou částí tohoto projekčního triku je samozřejmě financování a organizační zapojení, kdo platí náklady TIP, jeho členy a jeho přidružené organizace. Jde o vysoce organizovanou, sofistikovanou operaci, kterou řídí kariérní političtí činitelé. Nikdo z nich nedělá nic zadarmo, takže někdo nebo nějaká společnost musí tyto náklady financovat. Kdo pak to asi je? Podtitulek: Za všechno může Trump. Zpráva TIP je sama o sobě uplatněním politické moci. Zpravodajské politické informace a veřejné politické strategie se prostřednictvím činnosti TIP slučují. Tato syntéza je ukázkou skutečné politické moci a je realizována v sepsaném plánu, který uvažuje o pouličním násilí jako o nástroji ovlivnění výsledku amerických prezidentských voleb. Politickou moc, jejímž zdrojem jsou dokumenty, jako je zpráva TIP, lze použít k přesvědčování prostřednictvím zpráv a sociálních médií, indoktrinaci aktivistů a dalších v uvozovkách pravých věřících. Zpráva TIP obyvatelstvu USA tvrdí, že hrozba teroru a pouličního násilí je normální a očekávaný povolební výsledek. Ještě jednou, normální a očekávaný
povolební výsledek. Zde je ukázka toho, jak se zprávy a narrativy sociálních médií navzájem podporují. V příštích týdnech uvidíte, uslyšíte a přečtete si následující. Ano, po volbách očekávejte násilí, protože je to teď normální. Donutil nás k tomu Trump. Přinutil nás, abychom zabránili jeho volebnímu vítězství, protože se na tradiční volební systém už nelze spolehnout. Proto jsme museli zveřejnit naši zprávu, abychom se mohli pořádně zorganizovat. Obama slíbil zásadní transformaci USA a teď, o několik let později, ji konečně provedeme. Jak to vypadá s povědomím a připraveností politické pravice čelit TIP a ostatním levičákům a jejich plánům na narušení listopadových prezidentských voleb? Nevypadá to vůbec dobře a času je velice málo. Hrozba levicového násilí, zase levicového násilí, to je opět zavádějící, zkrátka dobře, hrozba násilí a narušení prezidentských voleb je velmi reálná. To, jak na tuto hrozbu zareagujeme, bude pro USA rozhodující. Bohužel tedy tento článek potvrzuje to, o čem informujeme, že v USA bude i po volbách velice, velice horko a že oba scénáře jsou pro Spojené státy americké špatné, ovšem s tím, že scénář s Bidenem jako vítězem je ještě daleko, ale daleko horší a mnohem krvavější než scénář s Donaldem Trumpem v čele Spojených států jakožto staronovým prezidentem. Držme tedy panu Donaldovi Trumpovi všechny palce a pěsti. Zkrátka a dobře, podporujme ho. Další článek se také dotýká Spojených států, ale nejen. Je z dneška ze Zvědavce. O všeobecné perverzi západního politického myšlení. Antifa a BLM ve Spojených státech jako útočné jednotky globalistů. Já bych jenom upřesnila v tomto případě amerických státních elit, ale ty americké státní elity využívají k útokům přesně těch skupin obyvatelstva, které si pěstovaly celá desetiletí zcela záměrně a se souhlasem globálního prediktora. Článek napsal Leonid Savin. Chápání antifašismu na západě je odlišné od našeho vnímání politického boje proti fašismu. Liší se kardinálně. Dnes antifašisté, Antifa, v západní Evropě a v USA tvoří okrajové skupiny s celkem zvláštním pojetím socialismu a boje proti imperialistickému vykořisťování. Všeobecná perverze politického myšlení západu se potvrzuje už tím, že všechny evropské komunistické a socialistické strany podporovaly invazi NATO do Libye v roce 2011. Analogická situace panuje v krajně levicovém spektru. Tam nechvalně známá Antifa vystupuje jako útočné jednotky globalistů. Profesor ekonomiky z Německa Anthony Miller popisuje hnutí Antifa takto. Poté, co si levičáci přivlastnili pojem liberalismu a přetvořili toto slovo v naprostý opak jeho původního významu, hnutí Antifa využívá lživou terminologii. Tím, že sama sebe nazývá antifašisty, můžeme ji považovat za avantgardu fašistického hnutí. Nepřítelem tohoto hnutí není fašismus, ale svoboda, mír a rozvoj. Generální prokurátor USA William Barr charakterizuje Antifu jako militarizované hnutí. Při komentování vzpour a pogromů, které proběhly v souvislosti se smrtí George Floyda, prohlásil, že násilí vyprovokované a provedené Antifou a dalšími podobnými skupinami během nepokojů je vnitřní terorismus a bude na něj nahlíženo odpovídajícím způsobem.
Hnutí Antifa se dostalo na seznam teroristických organizací v květnu 2020 a tehdy se o něj začaly zajímat americké sdělovací prostředky. Metody Antify připomínají činnost teroristických organizací z minulosti. Jejich cílem je přinutit vládu, aby přikročila k agresivním odvetným krokům, které mají vyvolat společenskou nespokojenost a vtáhnout do konfliktu s vládou širokou veřejnost. Jeden z ideologů Antify v USA, Mark Bray, tvrdí, že je to v uvozovkách sociálně revoluční sebeobrana, zaměřená na boj proti radikální pravici a údajně navazuje na činnost evropských skupin, které vzdorovaly Mussolinimu a Hitlerovi. Avšak podobné tvrzení neberou vážně američtí ochránci lidských práv, kteří se domnívají, že Antifa je dobře skoordinované hnutí se značnou finanční podporou. Otázka počtu členů Antify zůstává předmětem diskuze. Známá americká skupina antifašisté Redditu má asi 60 tisíc členů. Starší skupina Antify v Portlandu, stát Oregon, Rose City Antifa, má téměř 40 tisíc abonentů na Twitteru. Protivládní webová stránka It's Going Down, která slučuje americké členy Antify a anarchisty, má okolo 100 tisíc stoupenců na Twitteru a více než 30 tisíc na Facebooku. Právě z těchto stránek vychází domněnky o tom, že Trump údajně k volbám připravuje převrat. Dříve tuto myšlenku začala prosazovat skupina Projekt jednoty přechodného období. Máme fakta, že Antifa je spojena s trockisty. V únoru 2016 Mezinárodní výbor 4. trockistické internacionály zveřejnil prohlášení, ve kterém bylo řečeno, že nové protiválečné hnutí musí být antikapitalistické a socialistické, jelikož neexistuje žádný důležitější způsob boje proti válce, jako je ten za ukončení diktatury finančního kapitálu a ekonomického systému, která je jedinou příčinou militarismu a války. Trockisté aktivně podporují skupiny Antify po celém světě. V červnu 2017 jejich zdroje pomohly mobilizovat více než 100 000 antiglobalistů a Antifu v Hamburku za účelem zorganizování protestu během konání summitu G20. Hnutí Antifa se maskuje, aby se vyhnulo problémům s vládou, proto se v USA sloučilo s organizací Black Lives Matter, BLM. Obě skupiny zbližuje levicová ideologie, skoro všechna hnutí, která byla sformována Afroameričany za účelem ochrany práv v 60. a 70. letech, používala tu samou propagandu. Zase tady je problematické to použití termínu levicová, protože skutečná levice, která se staví za zájmy pracujících, je přece v pořádku. Ale pravdou je, že trockisté, kteří se ukrývali za myšlenky levicové, tak zcela překroutili význam těchto slov a hlavně co význam, ale jejich obsah. Pokračujeme. Hnutí Antifa se maskuje, aby se vyhnulo problémům s vládou. Proto se v USA sloučilo s organizací Black Lives Matter. Obě skupiny zbližuje levicová ideologie. Skoro všechna hnutí, která byla sformována Afroameričany za účelem ochrany práv v 60. a 70. letech, používala tu samou propagandu. Samotný termín Black Lives Matter se objevil poprvé jako hashtag na Twitteru v roce 2013. Převládá názor, že hnutí zorganizovaly radikální levicové aktivistky Alicie Garci, Petri Scullers a Opal Tometi. Po vraždě Michaela Browna v srpnu 2014 se objevil slogan Hands up, don't shoot. Ruce vzhůru, nestřílejte. Vymyslela jej jedna z organizátorek hnutí
Occupy Wall Street, které bylo financováno Georgem Sorosem, černošská aktivistka Nelly Stemp. Právě ona představila v uvozovkách stranu pracujících rodin jednoho ze zakladatelů Dream Defenders. Členkou vedoucí rady Dream Defenders je jedna z bývalých lídrů komunistické strany USA, která spolupracovala s černými pantery, 76letá Angela Davisová. BLM je solidně financována Demokratickou aliancí, klubem založeným v roce 2005 pro vybudování progresivní společnosti v USA. V závorce v americkém politickém slovníku se tím rozumí podpora sexuálních menšin a barevných. Čili to je ta progresivní společnost, kterou tak úporně a usilovně budují. Tento klub původně financovali George Soros, podnikatel Peter Lewis a ideolog netradiční sexuální orientace Tim Geal. Do klubu patří též miliardář Tom Steyer. Ke stimulaci své činnosti a mobilizace širokých vrstev společnosti BLM používá metody barevných revolucí. Jedním z účinných způsobů je přímé financování účastníků protestních akcí. Je známo, že k vyvolání nepokojů ve Fergusonu pouliční bojovníci dostávali v uvozovkách výplatu $5,000 měsíčně. Pátrá se i po kontaktech s establishmentem. Do financování nepokojů ve městě Ferguson v roce 2014 se zapojila organizace Missourians Organizing for Reform and Empowerment, ve zkratce MOR, bývalá pobočka Association of Community Organizations for Reform Now, ACORN. Zájmy ACORN v roli advokáta již dříve představil Barack Obama. Ačkoliv se informace médií o Black Lives Matter omezují na akce proti policii a na boj za práva černochů, účely hnutí jsou širší. BLM se snaží zničit základní pilíře americké společnosti. Za prvé zrušit židovsko-křesťanskou koncepci tradiční nukleární rodiny, této základní sociální jednotky v Americe. Nukleární to zní tak divně, prostě tradiční rodiny jako to jádro. Zrušit policii a vězeňský systém. Za třetí stanovit vládu takzvané heteronormativy. V závorce to znamená propagace toho, že vztahy osob stejného pohlaví jsou v normě. Za čtvrté zlikvidovat kapitalismus, v uvozovkách svobodnou ekonomiku, a nahradit jej v uvozovkách komunismem, vládou kontrolovanou ekonomikou. Jeden ze zasloužilých členů právně ochraňujícího hnutí v USA, Afroameričan Bob Woodson, hovoří o BLM takto. Black Lives Matter, které se snažilo propagovat jako ochránce sociální spravedlnosti pro černochy, se ve skutečnosti proměnilo v parazita. Přešlo od hesel za záchranu sociální spravedlnosti k útokům na nukleární rodinu, pálení Bible, znesvěcování kříže. Realita je taková, že 80% černochů s nízkými příjmy v zemi podporuje policii, potřebují více policie, ale nemají hlasovací právo. Nabízejí nám v uvozovkách strážné, kterým pochlebují novináři, a zatímco korporativní Amerika platí těmto parazitům a naše země spěje k úpadku. A když už jsme na zvědavci, tak se podíváme, co píší v rubrice Ve zkratce. Za polibek bez náhubků 400 euro. Itálie.
Pokutou 400 eur, téměř 11 tisíc korun, byl v italském Miláně potrestán pár zalíbání na ulici bez roušek. Jejich sundáním podle policistů porušili koronavirová omezení. Pár se marně hájil tím, že jsou manželé a v době polibku kolem něj nikdo nebyl. Vážení přátelé, to je normální teror, to je skutečný fašismus. Zajímalo by mě, jestli by s tím párem takto zacházeli, pokud by to byl pár stejnopohlavní. Další zpráva. Soud v Německu rozhodl, že omezit zavírací dobu restaurací není opodstatněné. Ještě existují při pandemických hrách zbytky zdravého rozumu. Soud v Německu rozhodl, že zkrácení uzavírací doby nemá vliv na šíření čínské chřipky. Mně napadá, že omezení zavírací doby má přesně opačný vliv, protože lidé se musí vejít do restaurace v kratším rozsahu času. Ale tak to nikdo neuvažuje. Hlavní je zavírat, omezovat a až budou všichni zavřeni doma, tak rozkrást státní rozpočet a jako bonus udělat svinstvo typu vybudování pomníku fašistům, třeba Vlasovcům, nebo zničení památníku Koněva. Ano, ano. Další článek. E-rouška je pochybná aplikace s placebo negativním efektem. Je zvláštní, že e-roušku vyvíjí ministerstvo vnitra a nikoliv ministerstvo zdravotnictví, což už samo o sobě dost napovídá. Samotný audit bezpečnosti zdrojových textů je pochybný a tento program navíc nelze technicky nainstalovat třeba na starších iPhonech. Ani při nejlepší vůli ho nebude používat většina lidí. Aplikace tohoto typu mohou teoreticky fungovat, ale je tu riziko, že třeba nakažený byl v jiném patře té samé budovy, takže dostanete spoustu nesmyslných falešných poplachů a nebudete schopni poznat, co je falešný poplach a co ne. Dále, pokud dostanete oznámení o podezřelém kontaktu po více než 10 dnech, tak takové oznámení u vás jen zvýší strach. Oznámení vám k ničemu nepomůže. Buď jste nemoc již dostal, anebo se s ní váš imunitní systém vypořádal. Tento výtah provedl pan Zvědavec z článku na defense.cz.com. U mě si e-rouška taky neškrtne. To jsem nevěděla, toho jsem si nevšimla, že ji vyvíjí ministerstvo vnitra, ale kdyby to vyvíjel třeba Neználek nebo Brouk Pytlík, tak je to úplně jedno, protože vnitro by se do toho stejně nabouralo, respektive stejně by používalo či využívalo informace, pokud by na tom mělo zájem a pokud by chtělo. Ale tady to spíše vypadá, že zase se někomu přihrály obrovské peníze za systém, který, jak jsme slyšeli, je k ničemu, tak doufejme, že není vhodný ani ke sledování lidí, když je tak mizerný, jak popsal autor článku. Vážení přátelé, to je z dnešního Plujeme proti všechno. Já vám přeji příjemný zbytek večera, na který, jak víte, je připraveno pokračování vlasteneckého čtení Kronika vlády Karla IV., krále českého a císaře římského. Srdečně vás zvu k poslechu. Hezký večer.